touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Ardor's Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem Hrdci Black Edici. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka a jenom abyste v rychlosti pochopili, proč vlastně tady to videjko vyšlo a uh, proč se na ně díváte. Uh, je to dodatek k nové sérii, která, uh, kterou jsem oficiálně začal včera. A to na sérii jak na devítky. Uh, hnedka si řekneme, o co jde a proč vlastně, nebo co vám uh, chci tady tom videjku říct. Uh, v posledních dnech, v posledních dnech, uh, nebo možná už i týdnech, tak jsem začal hodně na svém druhém účtu na Fluffy Snapeovi uh, hrát Tech devítkový stroje. Je to daný velmi jednoduchou a pragmatickou věcí, já mám v této týře hře nahráno tolik, že to až není hezký a už i na Snapeovi se mi povedlo to, že mám vyskoumaný všechny desítky ze hry. To znamená, je to druhý účet, kde mám všechny desítky ze hry. A já v té hře už prostě nemám co dělat. Uh, Uveďme si to takhle jako na pravou míru. V momentě, kdy máte ve hře třeba 120-130 tisíc bitev jako já, tak uh, ta motivace nebo ty věci, které jdou v týře dělat, jsou už značně limitovaný. Pokud nechcete furt dělat repetitivní a ty stejné věci pořád dokola. Což já teda nechci. Já jsem člověk, kterýho stereotypní věci začnou počase nudit. Načež, já jsem přemýšlel co bych zároveň, nebo co by se dalo použít jako zároveň stream content a zároveň jako videokontent, který by byl ale zároveň pro vás dostatečně zajímavý a edukativní, abyste si z toho uh, i něco odnesli. No a přišel jsem samozřejmě ze sérií Jak na devítky, kterou jsem teda oficiálně začal včera, ale už celý týden předtím, tak jsem stejným principem dělal videjko na IS-8, to znamená uh, tento stroj jsem kompletně breakdownul v garáži Staty jsme si projeli, taková ta moje OG recenze, plus dvě nejlepší bitvy, které jsem s tím strojem měl. A právě tady to bude teďka content na několik týdnů a pravděpodobně i měsíců, protože je ve hře 40 těch devítek. A já bych v ideálním případě chtěl každou z nich zahrát na streamu, nějaký slušný počet bitev, ať mám nějaký měřítko a ideálně nějaký dobrý bitvy. A následně si pak na YouTube uděláme videjko jak na devítky a s daným strojem. Uh, já po vás potřebuju váš feedback do komentářů, jak se vám tady ta uh, série zamlouvá, jestli vám to přijde uh, jako úplná kravina, nebo uh, jestli vám to přijde jako dobrý nápad. Jde o to, že uh, já jsem člověk, který v podstatě hraje už jenom vysoký týry, uh, 9, 10, 8 už taky málo kdy. A uh, pro mě byl vždycky ten endgame content, ty vysoký týry, to, co by mělo všechny zajímat nejvíc. Uh, tudíž, právě proč je tady ta série za mě dobrá, tak uh, každý z vás má nějaký stroj, třeba nějakou devítku, uh, k, m, na kterou vás bude zajímat uh, můj názor nebo moje videjko. A jelikož chci tady v té sérii projet v ideálním případě právě všechny te ty tři devítky, tak by se každý z vás měl jednoho krásného nedočkat uh, videjka na váš oblíbený devítkový stroj. Plus zároveň se kdokoliv z vás může kdykoliv otevřít tady tu sérii. Uh, příklad, teďka XPS 3, pozdě tří bude kupat IS8, otevře si videjko a uh, měl by kupovat tu IS8, aspoň teoreticky připravený, jak ten stroj hrát. Uh, co jsem vám chtěl ještě dodat v tady tom uh, videjku? Chtěl jsem teďka jenom uvést na pravou míru tu sérii a chtěl jsem ještě zmínit něco. Uh, Jiříček v mém chatu na streamu měl včera naprosto skvělý nápad a to ten, že na konci každého toho videa by bylo zajímavý si prostě udělat tier list a uh, na konci každého videa si zařadit ten daný tank uh, do tier listu. A potom, až bychom eventuálně odjeli všechny ty tech, tří devítky, tak jedno poslední video, kterým bychom uzavřeli tu sérii a... Uh, Vlastně bych vám ukázal finální uh, tier list uh, devítkových tech strojů. Jakmile tady tu sérii dojedeme, a pokud bude mít úspěch, tak navážeme na sérii jak na desítky a uděláme úplně to stejný. Projedeme si každou tech desítku na streamu, uděláme si na ně videjka, na konci každého videa zařadíme daný tank do tier listu a na konci série si ukážeme kompletní tier list a uh, řeknu pár slov o každém tom stroji. Uh, já bych to začím u těch devítek začal dělat tak, že jo, tady byla ta IS-8, to se uh, tématicky moc nehodí, ale uh, teďka vyšel devítkový light, teďka na streamu hraju devítkovýho vykrese, koupil jsem devítkovýho baťáka, devítkovýho objekta mám, to znamená, že já bych tady v té sérii nejdřív teďka odjezdil ty devítkový lighty a uh, ať to trošku taky má hlavu a patu, aspoň po těch třídách tanků, pak se pomalu přesuneme třeba na TDčka nebo na metka. Je to série na dlouho, těch strojů je hodně, takže uh, snad se vám bude líbit, hoďte mi dolů do komentářů nějaký feedback a uh, tím pádem v následujících dnech můžete čekat uh, videjko na právě toho Vykrse, kterýho jsem teďka hrál na streamu celkem uh, dost, celkem dost se mi s ním i dařilo na to, že to je devítka, takže uh, nějaký pěkný bitvičky určitě budou. Chtěl bych vás taky zároveň pozvat na streamy, streamuju každý jeden den, buď to v odpoledních nebo večerních hodinách, nebo nočních hodinách, anebo všechno z toho, poslední dobou celkem často dávám i dva streamy denně, takže pokud byste chtěli, tak byste měli být schopni mě zastihnout live a právě na streamech teďka už nějaký pátek hraju a rozhodně ještě hrát budu právě těch 3 devítky, takže... Vy, pokud budete chodit na streamy, tak v podstatě budete mít spojnutý videjka dopředu. Což pro vás může a nemusí být dobrý, ale samozřejmě budu rád, když uh, se uvidíme na streamu, pokecáme a uh, zahrajeme si tam nějaký uh, pěkný hry. Takže to by bylo jenom uh, to by bylo jenom takový update k tady té sérii uh, kecací. Uh, přišlo mi, že jsem to nedostatečně zaobalil v tom včerejším videu a v té v tom videu na IS-8 jsem tady ten nápad vlastně ani ještě vůbec neměl. Trošku mě mrzí, že mě ten nápad s tou sérií o devítkách napadl až po tom, co jsem odehrál třeba sedm devítkových strojů a vostovkoval jsem je. A na některý z nich jsem už i udělal videa, takže některý videa možná uděláme ještě zpětně po druhý, protože to byl třeba jenom jeden replay z těch sto bitev a mm, nebylo to prostě tou formou, jakou bych si představoval. Takže tohle to nás čeká na hlavním kanále. Na extra blitz kanále samozřejmě tam se nic nemění, tam budou vycházet Mkoví bitvy, tam budou vycházet tanky, co jsou v shopu. A celkově tady ten extra content, který uh, se úplně nedostane na hlavní kanál, protože tady prostě na ní není prostor. Takže tak, jak na devítky, nová série, dejte mi uh, nějaký feedback a budu se na vás těšit Uhu dalšího videjka, kde se teda právě podíváme na to devítkovýho vykrse. Díky moc, že jste koukali, díky, že tu jste se mnou, fakt doufám, že vás tato ta série bude bavit a že bude mít dobrý feedback a uh, budu se vás těšit u nějakého dalšího videjka. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj. Pokud by se chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.